milostný dopisy. Svatý Mariáše, před cestou dalekou, spocený botizujem a potom pod dekou sníme, když onanujem láskou. Zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko, slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Vítám vás na lekci kytary s písní Lásko od Karla Kryla. Teď jsem píseň předvedla v originální tónině, je to ámol, a i s originálním vybrnkáváním. Takhle to Karel Kryl hrál. Pokud vám tato tónina, tyto akordy nesednou k hlasu, tedy vám jde velmi špatně zpívat s Karlem Krylem, mám pro vás ještě jednu tóninu a to je émol. Tedy tónina, která je úplně někde jinde hlasově a přitom ještě pořád jdou akordy, nejsou těžké. Takže kousek zaspívám, pro mě to teďka bude moc nízko, nebo by to muselo být moc vysoko, ale to se s pískáním předvádět určitě nebudu. Zbytků pro krysy na misce od guláše, milostný dopisy z partyjí Mariáše, před cestou dalekou spocený botizujem a potom pod dekou sníme, když onanujem láskou. Zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji. A tak dále. Ještě malá poznámka k mé kytaře. Je to klasická kytara s nylonovými strunami, protože Karel Kryl na ní také hrál, tak jsem si říkala, že se mu chci co nejvíc připodobnit. Ti z vás, co mají klasickou kytaru s nylonovými strunami, tak teď asi jásají. Ale samozřejmě je to jedno, jestli doprovodíte píseň na tu nebo na akustiku s kovovými strunami. Originální vybrnkávání samozřejmě ukážu, je v poslední kapitole, jinak si ukážeme ten nejlehčí doprovod, aby písničku dokázali zahrát i úplní začátečníci. A nejdřív se jdeme podívat na akordy. Jsme tedy v originální tónině ámol, tedy akord ámy a E7, který zde hraje ten těžší. Je to jedno. V podstatě můžete dokonce dát i Ečko bez sedmičky. Tady, když tam dáte obyčejné Ečko, i tak bude písnička v pořádku, bude vám to dobře znít. To, co já v písni dělám, protože hraji ten originální doprovod, kde vybrnkávám, tak vlastně dávám ještě malíček navíc, který mám ve třetím políčku na druhé struně. Když bych nevybrnkávala, tak by se mi nechtělo a hrála bych spíše to lehčí E7, tedy Ečko bez třetího prstu. Démy. Chci připomenout, že já hraji démy s malíčkem. Je to výhodnější pro ruku, než když hrajete s třetím prstem. Vidíte, že teď jsem musela ruku dost roztáhnout, prsty roztáhnout, abych to démy chytla s třetím prstem. Když to s malíčkem, je ruka vlastně stále přirozeně, prsty jsou při sobě. Je to podobné, jako když držím ámy, jen je tam přidaný ten malíček. Akord C. A pak je zase E7. Zase může být Ečko. Všude, kde tady v písni uvidíte akord E7, nemusí sedmička být, může být jenom Ečko. V refrénu je G7. Opět platí, že nemusíte hrát G7 a můžete hrát normální Gčko. G7 je vlastně takové roztažené Cčko, že? Tedy, že když si chytnete C, tak dáte první prst o strunu níž a druhý a třetí o strunu výš. Ale je pravda, že když vybrnkávám písničku, tedy snažím se napodobit Karla Kryla, tak tam stačí chytit pouze ten první prst. Nejvíš, tak možná ještě ten druhý. Ale mně stačil jenom ten první. G, ámy a pak už se akordy opakují. Tóněna émol, tedy ta druhá,
kde je hlas úplně někde jinde, chytám akord Emy, teď si ho chytám druhým a třetím, často ho chytám prvním a druhým. Oba způsoby je dobré znát, ale tady se mi to hodí, protože střídám s akordem H7. H7 je akord, který učím ve 12. lekci. A zrovna s akordem Emy je docela častý a je dobré se ho naučit tak, abyste nezvedali druhý prst, aby ta výměna byla s co nejmenším pohybem prstů. Občas se mi nechtěně podaří brnknout i za strunu E u akordu H7. Nepatří tam, to byla chyba. Basová struna E by neměla v tomto akordu zaznít. A my. G. H7. Ještě chci upozornit, že výměna G a H7 je také docela častá a je dobré se ji naučit tak, že posouváte malíček. A vlastně si všimněte, pokud chytáte G 4 prsty, jako já, že ty 3 prsty se jenom malinko k sobě smrsknou. Zase, abyste dělali zbytečné velké pohyby s prsty. To je škoda. Co nejmenší pohyb, ruka se to naučí. D7. Nemusí být, může být normální Dčko a bude to naprosto v pořádku. Možná se vám tam ani D7 nelíbí. Takže v pořádku D. Nebo tady D7. Vidíte, že to je jako takové zrcadlové Dčko, ale prostě se musí úplně přeskupit. Tedy, že vlastně v tom druhém políčku na té třetí a první struně nemáme první a druhý, ale máme tam druhý a třetí, abychom mohli první dát do prvního políčka na druhou strunu. Tady v refrénu si i ráda chytám Emy prvním a druhým, protože při výměně s Dčkem je to jednodušší, lepší. Ale jenom o trošku, jde jenom o velmi malou vzdálenost, že? A pak už se akordy opakují. Písnička je na 4 doby a my si ji nejdřív ukážeme s tím úplně nejlehčím rytmem na 4 doby. Dolů, nahoru, dolů, nahoru. Toto jsou 4 doby. 1, 2, 3, 4. A to je jeden takt. Upozorňuji na to, abyste se chytali, když třeba řeknu, že akord A mi má být na 4 takty. Třeba. Tak 4x uděláte dolů, nahoru, dolů, nahoru. Ještě chci říct, že ve správné písni to krásně běží, že na řádku máme vždycky 4 takty. A Karel Kryl to dělal také tak a je to super. Takže předehra. A mi 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E, 2, 3, 4. A mi 1, 2, 3, 4. A jdu zpívat a mám na celém řádku pouze A mi, takže zahraj 4x. Pár zbytků pro krysy na misce od guláše, milostný dopisy z Partyhy Mariáše. Na druhém řádku máme E7 nebo Ečko a D mi. Je to tak, že to Ečko zahrajete 3x a pak jednou D mi. Z Partyhy je vlastně třetí zahrání Ečka a Mariáše. Ještě jednou druhý řádek. Milostný dopisy z Partyhy Mariáše. A teď budu pokračovat s akordem Démy na dalším řádku, kde je zase 4x. Před cestou dalekou spocený botizujem a potom pod dekou sníme, když onanujem. A poslední řádek, 4. řádek, C na 2 takty a Ečko na 2 takty. S tím, že druhý takt toho Ečka je až na to sníme, až na to me. Všimli jste si, jak jsem to protáhla. Když onanujem, zvládneme ještě v rámci těch 4 dob. Ještě chci upozornit, že zpěv velmi často začíná až na 2. dobu. Pár zbytků. Až když jsem šla palcem nahoru, teprve jsem začala zpívat. Je to většinou na začátku řádku a v půlce řádku. Takže na prvním řádku je to pár, na 2. době a na misce od guláše. Na misce od guláše. A teď zase. Milostný dopisy. A teď z Partyhy Mariáše. Teď před cestou dalekou. Teď spocený botizujem. Teď a potom
dál, ale já chci to též ukázat ještě s akordy v e-mol. Pravidla jsou stejná, takže už nebudu tolik mluvit. Předepsaná předehra. 3, 4, po druhé e-my. Jednou H7. Jednou e-my. Pár zbytků pro krysy. Na misce od guláše. Zpátky do A-mol, protože většina z vás bude hrát v A-mol. Jdeme si dát refrén. První řádek refrénu má 4 akordy. Krásně to vychází, že co akord, to jeden takt. Lásko, zavři se do pokoje, lásko. Holka je holka moje, s ní se miluji, když noci si. A pozor, toto místo, je to na druhém a čtvrtém řádku, jsou akordy po dvou dobách. Tady do jednoho taktu vyměním 2 akordy. A mi, G, A mi, G. A potom A mi a E7 už jsou na 4 doby. Ještě jednou refrén. Lásko, zavři se do pokoje, lásko. Noci si krátím. Lásko, slunce máš na vějíři, lásko. Dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Další 2 řádky refrénu jsou úplně stejné jako první 2 řádky, stejná pravidla. Refrén v tóně e-mol. I tady připomínám, že na prvním a třetím řádku máme akordy po jednom taktu, ale na druhém a čtvrtém řádku po dvou dobách E mi D. Lásko, zavři se do pokoje, lásko. Válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko, slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. A jde se na další sloku. U dalších slok nemáte napsané akordy, říkám to u každé lekce. Nedopisujte si je. Je potřeba si velmi dobře zvyknout na akordy v první sloce, na melodii z akordy. A v podstatě se i trochu naučit naspaměť vlastně. A pak už vám tam budou jakákoliv slova. Když si zvyknete na dopisování akordů, nikdy se vaše hlava nezačne snažit spojovat si melodii s akordy a stanete se otroky tohoto. Naopak, zvyknete si na to, že akordy nejsou v dalších slokách a uvidíte, že časem v jakékoliv písni s tím nebude problém. Takže 2. sloka v tóně A-mol. 20 let necelých, od značek na baretu, s úsměvem dospělých, vytáhneme cigaretu. Dále a 3. sloku si dáme zase v e-mol. Pár zbytků pro krysy a taška na patrony, latrína s nápisy, jež nejsou pro matrony, není čas na spaní, smrtka nám drtí palce, nežli se schlastaní. Lásko. A zase se jde na refrén.
V originále se refren opakuje a to tak, že vlastně nejdřív vybrnkává Karel Kryl a pak se rozjede v tom druhém refrénu. My to teď neřešíme, protože hrajeme lehký rytmus. Je úplně jedno, jestli budete na konci refren opakovat nebo ne, to je přece vaše věc, stejně jako je vaše věc, jestli vůbec budete hrát další sloky. Je to jedno. Ale co musím určitě říct, a vždy to platí, že když chcete skončit, musíte zahrát základní akord. Protože refrén v tónině A-mol končí akordem E nebo E7, tak musíte pak dát akord A-mi a přejet přes struny třeba. Totéž v tónině E-mol, tam zase je akord H7 na konci refrénu, nemůžete s ním skončit. Musíte dát nakonec E-mi. Takže předjedu třeba v té E-mol. Ty ti daruji, až jednou se vrátím. Musí to tam přijít. Nebo dokonce i můžete to udělat tak, že to H7 prostě vynecháte. Až jednou se vrátím. A rovno po zahrání jednoho taktu E-mi přejdu přes struny a končím. Těžší rytmus je dvakrát rychlejší rytmus, tedy že do jednoho taktu uděláme čtyřikrát dolů nahoru. Raz, dva, tři, čtyř. Ale víte, že u tohoto těžšího rytmu to chce nějaké vydechávky, tedy po první době, důraz na první dobu, dolů a pak nahoru na prázdno. Dolů, nic, dva, tři, čtyř. Může tam být i pionýrák, který má vlastně na třetí době vynechávku ještě jednu. Dolů, nic, dolů, nahoru, teď vynechávka, směrem dolů, nahoru, dolů, nahoru. Oba rytmy jsou pro ty z vás, kteří už je umí, aspoň trochu. Předvedu oba rytmy teďka v první sloce. Pár zbytků pro krysy. Hrají jednu vynechávku. Na misce od guláše milostný dopisy. A dávám pionýrák s Martýní Mariáše. Před cestou dalekou spocený motizujem. A jedna vydechávka. A potom pod dekou sníme, když onanujeme láskou. Zavři se do pokoje láskou. Válka je holka moje, s ní se miluji. A pozor, tady na to místo, kde jsou akordy jenom po dvou dobách. Klidně tam můžete dát vydechávku po první době a nemusíte. S ní se miluji. Teď nedávám žádnou vydechávku, nebo dám. S ní se miluji, když noci si, to je jedno. V rámci tohoto rychlejšího rytmu se dá i napodobit to vybrnkávání, tedy že se bude hrát pouze směrem dolů. To je právě takový ten vojenský styl. Raz, dva, tři, čtyř. I to jde? Nebo třeba budu dávat takhle, jak jsem to dělala teď jenom ze zhora doby, ale třeba na poslední dobu udělám i dobu nahoru. 20 let necelý od značek na baretu úsměvem dospělý. Ale dělám to jakože tá-da-da. Nedělám to táda, což je pravidelný rytmus, ale dělám to tak, že první doba je delší a druhá je kratší. Táda. To je jedno. Možná někdo z vás má rád zatlumování, tak? Nějak by to asi taky šlo, že se tím ještě víc zdůrazní ty doby. Ale tady u té písničky zrovna je to docela problém, abyste zaklumovali ne moc brzo, protože pak by to moc nebylo. Ale třeba se vám to taky tak líbí, nevím. Každopádně pokud zvolíte tento vojenský rytmus, že jsou doby ze zhora, nedávala bych ho do refrénu, víte, že tam naopak je takové zvolnění, a takže tam bych už potom dala jakýkoliv s tou jednou vynechávkou nebo se dvěma. A jsme u vybrnkávání.
Než ukážu to originální, které možná bude pro vás těžké, tak jenom chci říct, že v refrénu může být jakékoliv vybrnkávání na čtyři doby, které vám dobře jde. Opravdu jakékoliv. Lásko, zavři se do pokoje, lásko, válka je holka moje, cokoliv. Ale to neplatí pro sloky, protože sloky mají být vojenské. A tak jenom na to chci upozornit, že pár zbytků pro krysy, když tam dáte obyčejné vybrnkávání, taky to není špatné, samozřejmě není to něco, co by tahalo úplně za uši, ale uděláte z toho spíš takovou romantickou písničku. Tak. A teď si ukážem to, co se vlastně tedy děje v originále, co nového byste se pro tuhle píseň vlastně měli naučit. Především budou vybrnkávat prsty s palcem dohromady. Dohromady brnknete za struny, za které to si řeknem. Protože vy v tuhle chvíli, když jste třeba v ámo, nebudete mít prsty klasicky na melodických strunách, to jsou ty tři spodní, ale budete ty prsty mít o strunu výš, na strunách D, G, H a palec na struně A. Tedy mám prsty na páté, čtvrté, třetí a druhé struně. A je to o tom, že ty prsty dohromady brnknou a hned se posadí zpátky na ty struny. Protože toto chceme, aby se nám to tam zase tlumilo. Někdy bude možné v téhle písni použít styl, kdy zahrajete bas a pak ty prsty. Ale pozor, i tak, i když třeba ten bas bude znít, tak ty prsty pořád se vracejí na ty struny, aby stlumily hraní. Když dojdete k akordu D, tak akord D celkově prostě má bas na D struně, nedá se dělat nic jiného, než celou ruku hodit o strunu níž a hrajete na melodických strunách, tedy s prsty. Ale týká se to opravdu jenom D akordu, všechny ostatní akordy hrajete na těchto strunách. Takže to je první věc, kterou se učíte. A čtyřikrát, když toto uděláte, tak máte jeden takt. Ale ještě to není ono, že? Není to ono proto, že vlastně Karel Kryl nejprve zahraje za prázdné struny a to kouzlo vznikne tím, že vy tam ten akord připlácnete, tím vznikne vlastně legato, tento efekt. A to není vůbec lehké a pokud vám to vůbec nepůjde, nevadí, ukážu vám, jak to trochu nahradit. Ale toto musíte zvládnout s každým akordem, i to E7, nebo třeba jenom Ečko, když vám ten malíček tam nepůjde. Je pravda, že ten malíček s tím má největší problém, protože ty prsty musíte připlásnout na špičky, jinak vám nebude znít ten akord. Jo, teď jsem to tam plácla, ale vlastně jsem to zároveň stlumila, protože jsem dala prsty na placky. Takže? A pak ještě jedna věc, když zvládnete toto, to legato, tak ono vlastně s těmi prázdnými strunami se začne před dobou. Takže první doba je to připlácnutí. První, druhá, třetí, čtvrtá. Teď dva, tři, čtyři. Jo? Takže já musím o trošku dřív, ještě na konci taktu předchozího, už zahrát ty prázdné struny. Třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá. Například, když jdu z D na C, tak musím myslet na to, že po zahrání čtvrté doby D musím na konci ještě ruku přesunout o strunu výš, abych se připravila na C-čko. Když by vám toto vůbec nešlo, tak je tu právě řešení to, co jsem v detailu ukazovala, že můžete zahrát jenom bas a potom ty přiznávky, pak jdou tři, protože první doba je bas, a pak tři přiznávky z prsty. I to je řešení. Pár zbytků pro krysy na misce od guláše, milostný dopisy z partyjí Mariáše před cestou.
Co se týká basu, tak pořád dodržujete to pravidlo, že prostě jsou vlastně při sobě, to znamená u D my jsme od struny D dolů a u všech ostatních akordů jsme na strunách A až H. To je pořád stejné. Ať už zvládnete kterýkoliv z těchto rytmů, myslete na to, že na konci, když chcete jít na refrén, je lepší přestat dřív. Sníme, když onanujem. Udělala jsem vlastně ten druhý akord bez posledního zahrání. Tento způsob doprovodu můžeme uplatnit i v tónině e-mol, a nebude to úplně ono u některých akordů, protože samozřejmě, aby to dobře znělo, tak tam musí být ty prsty, které se tam připlácnou, a což v a-mol vychází krásně, ale v e-mol jsme spíše na basech, že, s prsty. H7 vychází docela dobře. A mi vychází dobře a G-čko, tam jsou basy zase. Leda, že byste si chytli G-čko barečkově. Jsem to spletla. Nevím, to už je na vás. Ale jinak to všechno jde úplně stejně. Pořád budete mít ruku na strunách A až H. To je stejné. A stejně tak i v této tóně e-mol můžete, když vám nejdou ty legáta, tak můžete zkusit jenom bas, bas, prsty, prsty, prsty. I to je možné. Teď se teda ještě podíváme na refrén, kde jsem říkala, že můžete použít jakýkoliv rytmus, který vám jde. Ale pozor, víme, že na druhém a čtvrtém řádku jsou akordy po dvou dobách. Tedy pokud použijete, myslím, z těch těžších rytmů, jakýkoliv rytmus, třeba právě nejznámější je tento, tak ve chvíli, kdy jsou akordy po dvou dobách, uděláte jenom P raz, dva, tři, P raz, dva, tři. On se toho víc nestihne. Pokud někteří z vás chtějí zkusit, že by tam hráli ten úplně nejlehčí rytmus, jenom P raz, dva, tři, pomalý. Lásko, zavři se do pokoje. No, není to špatný, ale pak musíte myslet na to, že tam, kde jsou akordy po dvou dobách, stihnete jenom dva údery. Nebo palec prsty dohromady. No a při tomto vybrnkávání už musíte znát basy právě. Takže jsme v tóně A-mol, té originální, kde akord A-mi má bas A a akord G7, vůbec G-čka by měly mít bas E. A teď jsem schválně řekla, měly by, protože Karel Kryl tam dává bas D. U akordu G7 dal bas D. Někdy dá bas A dokonce. Karel Kryl celkově jako úplně kašlal na to, jaký bas patří ke kterému akordu, takže když se ho snažím napodobit, tak musím vlastně dělat chyby. A proto jsem říkala, když jsem ukazovala akordy, že mi stačí jenom první prst z G7. S ní se miluji, tak tam zase naopak jsem si ulehčila práci a docela to znělo dobře, takže jsem hrála s prsty na strunu výš, na strunách DGH, a tím pádem mi u G-čka stačil jenom bas a ten jsem si tam chytala malíčkem. Další věc, kterou třeba já se snažím napodobit originál, je, že akord A-mi Karel Kryl hraje stylem, že začne tedy na struně A, na base A, že přejede přes dva basy, bas tedy A a D, potom dá vracečku a pak ještě bas D. Tedy jako kdybyste jeli, kdybyste měli třeba drsátko, dolů a vraceli se, ale tak, aby to vyšlo na 8 úderů. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, sedm, osm. Tak toto. Pojďme si to ještě ukázat v e-mol, kde máme tady akord E-mi, bas E, D7 nebo D-čko, bas D. Když takhle střídáte akord E-mi a D, tak možná někdy může být hezčí dávat u E-mi bas na D strunu. Aby si ty basy byly blízké, třeba, nebo také proto, že s E-mi vám bude přeznívat bas do toho D-čka, to asi není úplně dobré. Jo, že byste museli myslet na to, abyste ho stlumili. Takže to je taky řešení. A akord H7 má bas na A struně. Lásko, zavři se do pokoje, lásko. Válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko. No
a ještě musíme říct, že na konci refrénu, úplně na konci, vlastně Karel Kryl přejde zpátky do toho brnkání všemi prsty najednou. Ty ti daruji, až jednou se vrátím. A je vlastně jedno, jestli zvládnete i to s těmi legáty, nebo ne. Ten přechod na ty prsty musíte udělat tak, že nejdřív dáte bás a pak zahrajete prsty. Jednou se vrátím. Bas, prsty, prsty, prsty a pak? Pak už můžete zkusit to legato třeba na akord H7. V tónině A-mol je tam tedy zase A-mi a E7. Ty ti daruji, až jednou se vrátím. E7. Takže bas, prsty, prsty, prsty a legato. Nebo taky ne, potřeba vám nejde, takže... Ale to už je asi fakt vše, co jsem vám k písni chtěla říct. Doufám, že jsem vám pomohla k jejímu zahrání. Jestli ne, tak se když tak ptejte. Mějte se krásně. Ahoj.